Už po 52. měli návštěvníci tradičního kyjovského josefského koštu vín možnost zhodnotit, jak se slováckým vinařům minulý rok dařilo. Odborná komise vybírala z celkem 560 vzorků, jak od malých vinařů, tak komerčních vinařství, v kategorii bílých, červených i růžových vín. Většina vín je tady ročníku 2014 a ten ročník byl takový horší kvalitativně, protože ty hrozny byly napadeny plísní ke konci, ta cukernatost tam byla nižší. I přes nepříznivé podmínky se ale v Kyjově prezentovala i řada velmi kvalitních vín, z kterých nakonec degustátoři vybrali i absolutního vítěze. Šampionem výstavy je Miller Thurgau jakostní 2014 od vinařství Foretník ze Šardic. Josefský košt odstartoval novou vinařskou sezónu a ta letošní bude pro milovníky vín obzvlášť nabitá. Já bych rád pozval návštěvníky na první otevření sklepů Kyjovska. To je akce, která je 13. června, děláme to poprvé a budeme mít asi 25 otevřených sklepů. A pak v rámci slováckého roku, to bude 15. a 16. bude 9. ročník galerie Rulandských vín. Jak překonat nastupující jarní únavu? V Kyjově mají jasno. Nic nepomáhá líp, než si od srdce zaspívat nějakou tu naši. A aby si vybral opravdu každý, sjeli se na už 12. tradiční kyjovské jarní zpívání sbory ze širokého okolí. Tradičně zveme 6 borů, poslední náš 7. kyjovský. Letos jsme si pozvali sbory z Polešovic, děvčata z Čeložnic, z Pěvulenky, ze Sobulek, mužský sbor, ze Želetic, z Rohace a máme tu poprvní sbor ze zahraničí z Kútu, jako ze Slovenska, ze Slovenského záhoří. Jarní zpívání svádí k tomu, že by se měly zpívat jen písničky o jaru. Tak přísně to ale zpěváci z Kyjova neberou a zahřát sebe i posluchače ve stále ještě svěžím jarním počasí dovedou různě. Samozřejmě dobrá nálada ve společnosti je vždycky jako zapotřebí. Na ojedinělé vystoupení pěveckých sborů se mohou posluchači těšit zase na začátku jara příštího roku. Tak jako spolu vytváří dobrou náladu lidová písnička a plná sklenička, tak dobrou náladu v Kyjovské knihovně vytvořili Vlasta Gricová, svébytná interpretka lidových písní a Jiří Severin, spisovatel a zakladatel Muzea lidových pálenic ve Vlčnově. Zájemci se tak v rámci projektu Žijí mezi námi, pojďme naslouchat, mohli podívat na folklor trochu jinak a zjistit, co dodává zpěvu Vlasty Gricové nezaměnitelnou atmosféru, nebo jakými úskalími musel Jiří Severin projít při hledání exponátů do Muzea Pálenic, kde hledal inspiraci pro své dvě knihy o Slovácku, nebo jaký je jeho osobní vztah k moravské lidové písničce. Já jsem vyrostla vlastně ještě v té době, kdy se ty lidové písničky zpívaly normálně každý den, nebyly, když jsem byla malá, tak nebyl vlastně ani rozhlas u nás na dědině, takže vlastně tam lidi celý den zpívali, takže tak jsem se to asi naučila. Já jsem z vesnice a můj dědeček měl hospodu a tam se strašně moc zpívalo, čili já jsem ležel jako dítě pod stolem 5 let a už jsem ty písničky slyšel, čili tam myslím, že byl začátek. Bouslav Martinů řekl, neznám nic silnějšího, než je moravská lidová píseň. A to myslím, že mluví za všechno. Zpěv a vyprávění teď v Kyjovské knihovně nahradí dětský smích a čtení pohádek během Kyjovské noci s Andersenem. Blížící se oslavy 70. výročí osvobození Československa od nacistických okupantů předznamenává v Kyjově výstava
domácí odboj na Moravě a ve Slezsku. Putovní expozici se stávající z 20 informačních panelů připravil Český svaz bojovníků za svobodu a není náhodou, že útočiště v Kyjově našla právě v galerii základní školy Jana Amose Komenského. Povědomí o válečných událostech je minimální, proto jsme se snažili něco vytvořit, to, co by tu skutečnost připomínalo, s tím, že by se to mělo dostat co nejvíce mezi lidi. Od toho se odvíjí i to množství panelů, které jsme zatím zhotovili, které se bude ještě dál doplňovat. Zájemci se z panelů dozví o klíčových místech odporu proti okupantům, o nacistických zločinech na území protektorátu, o hlavních partyzánských skupinách, jejich činnosti i podílu na osvobození Československa na jaře roku 1945. Zvláštní pozornost je věnována také stovkám obyčejných lidí, kteří při pomoci partyzánům denně riskovali život. Ukazuje se, že například, když ti partyzáni potřebovali podporu, tak tu získávali zejména od těch, co riskovali životy tím, že jich zásobovali potravinami a tak dále. Bez toho by asi ten ozbrojený odpor v té době nebyl možný. V Kyjově výstava končí 3. dubna. Potom se přesune do Brna. Ve Svatobořicích Mistříně už se návratu zimy bát nemusí. Symbolickou smrtku zajali děti a jak už tradičně neponechali ani letos nic náhodě. A aby si příchod jara pojistili, přinesli si symbol příznivého počasí hned sebou. Původně tady se chodilo po koledě, děti měly létečko, na ně měly vajíčka, obrázky a chodili po koledě, aby si přilepšili, zakoledovali, říkali, dostali koledu. My jsme to trošičku obnovili. Vynášení smrti a vítání jara má dlouhou tradici nejen ve Svatobořicích Mistříně. Zvyk symbolicky zimu pohřbívat pochází ještě z předkřesťanské éry a v různých obdobách je známý nejen u západoslovanských národů, ale třeba i ve Francii nebo Německu. Vynášením smrtky a přinášením létečka ale folklorní kalendář pro děti ze Svatobořic Mistřína teprve začíná. Na tuto akci zvykoslovnou potom jsme navázali dál královničkama, to je v měsíci květnu, no a potom už to následuje, to jsou další vlastně dožínky, vinobraní, hody. Doufejme jen, že zima popluje daleko a že pořádné létečko přinesli děti nejen do Svatobořic Mistřína, ale nám všem. Antarktida. 14 milionů kilometrů čtverečních pevniny, obklopující jižní zemský pól a jedna z posledních oblastí takřka nedotčených lidskou činností. Alespoň zprostředkovaně však tento kout světa mohli navštívit i obyvatelé Kyjova, díky přednášce Libora Ambroska v čajovně Kyjovského kulturního domu. Ambrozek se jako biolog zúčastnil expedice na polární stanici, kterou na ostrově Jamese Rosse vybudovala brněnská Masarykova univerzita. Už ten pobyt na nejjižnějším kontinentu je úžasný zážitek, protože chodíte po místech, kde prošlo před váma třeba pár lidí nebo možná vůbec nikdo. Já teda osobně považuji za jeden z vrcholů výjezd člunem vlastně přes průliv na přímo na antarktický poloostrov, na vlastně přímo antarktický kontinent. To bylo úžasné a potom čtyřdenní výpravu do té jižnější části ostrova, kde jsme jednak viděli samozřejmě tuleně a tučňáky, jako zajímavé živočichy, ale dostali jsme se až na okraj ledovců k velice zajímavým geologickým útvarům, kde jsou dokonce pod sopečinnými vrstvami pohřbené už nějaké ledovce a usazeniny, takže to byl obrovský zážitek a pochopitelně zažili jsme jak krásné počasí, tak bouře a jeden z takových nejhorších zážitku byl návrat v takové sněhové vánici na člunu, kdy jsme ztratili cestu. Než jsem kolegy přemluvil, aby vytáhli GPSku a našli směr, tak jsme zjistili, že jdeme na opačnou stranu na volné moře a to byly chvíle, kdy mi nebylo moc dobře. Až na samotné hranice fotografie chce dovést návštěvníky výstava v budově obecního úřadu v Žádovicích. Autor fotografií Milan Pelikán se kromě fotografie věnuje intenzivně i malířství a právě pohyb na hraně mezi fotografií a obrazem dává Pelikánovým dílům neopakovatelnou atmosféru. Každý z tohohle možnosti média
má svoji cestu. Někdy se docela dost doplňuji, někdy se docílí tou fotografií, ten autorský záměr snadněji, někdy prostě tou malbou. Jo. Je fakt, že z těch některých prací je vidět ten přesah toho, že to, ten vztah k tomu malování nebo obrazové tvorby je i v té fotografii čitelný. Výstava v Žádovicích je průřezem autorovou tvorbou. Od začátků na přelomu tisíciletí přes hledání základních tvarů a obrazů až po nejnovější experimenty s fotografováním pomocí dírkové komory, takzvané kamery obskury. Experimentování se základními technikami je vůbec jedním ze základních rysů Pelikánovy tvorby, ať už je to cílené poškozování obrazu chemikáliemi nebo metoda vícenásobné expozice. Samozřejmě strašně moc omylů chyb, přesně spočítat expozici a vědět prostě nějaké ty základní věci o tom, co to pak dokáže udělat. Výstavu fotografií si můžete v Žádovicích prohlédnout až do 16. dubna. Do Velikonoc sice zbývá ještě několik dní, v Bzenci už ale sladěním na velikonoční svátky začaly s předstihem. Místní velikonoční dílny organizuje rodičovské sdružení při Bzenecké základní škole. Připraveno je v letošním ročníku, který je mimo jiné už pátý, na 45 vystavujících a 11 dílniček nejenom pro děti. Návštěvníci mají možnost nejen obdivovat umělce přímo při výrobě nádherných velikonočních vajíček nebo si koupit velikonoční dekoraci, ale mohou si vyzkoušet i vlastní zručnost v některé z dílniček. Mohou tak třeba obohatit výslužku pro koledníky o vlastnoručně vyrobenou marcipánovou figurku. Děti úplně přirozeně samozřejmě všechno umí, takže nejmenší děti jsou nejšťastnější a čím jsou ty děti starší, tak tím trošinku jako váhají. No a dospěláci jsou naprosto ztracení, protože se bojí, aby se nestrapnili, takže děti jsou jasný příklad toho, že to jde, jenom my se trošku bojíme občas zbytečně. A protože Velikonoce jsou především svátkem rozjímání, myslí i v Bzenci na druhé a na to, jak jim pomoci. Letos jsme vyrobili housenky a chceme zase vlastně z vytěžených peněz věnovat potřebné věci do nemocnice pro děti nemocné na onkologii. Minulý rok jsme věnovali výtěžek do Brna a do Kyjova a letos zase budeme pokračovat a budeme věnovat tyto peníze nemocným dětem v nemocnici v Brně.